Dva pra pojď! No. Klid, trep to! Tam! Joši, reaguj tam, alej! Hey, go! Ty vole. Kobi, Kobi, zůstávej, jo? Kobi, zůstávej! Dva pra pojď! Dobrá. Ty vole! Hezkej míč! Dobrá! Výborně! Nahoru pojď! Skvěle! Sam! No! Jo! Dobrý, dobrý, malo! Lajna, hod ty startuj! Startuj! Výborně! Na bránu! Ady! No, dobře udělaný, ale! Skvěle, ale! No? Ty vole. Jo, ty vole. Ale dobře, hoši, dobře, pojď. To nejde, to je nic, to je to tam. Vymysli, Ondra! No, to je Ondro! Ne! Koubí! Prodejme. Dobrá, hoši, dohrávejte to! Ale hezký hoši, hezký, ale! Máro, pojď za tebou. Rozej, tak sam! Slavo! Pojď tady jde. Sam! Slavo, naběh! Od sebe! No! Jo! Hezký, Joši, hezký! Dobrý, Andrej! No! Jo! Hezký! Lukáš, jo? Nebo to někdo, nebo to někdo ještě testoval? Ven! Hej, si prasu to, jeden na jedno. Není, hraj! Andrej! Yeah.
pánové. Není moc. Říkáme na tebe. Nádherně to má, nádherně. Nejsme ve vápně! Tomáš! Pojď na bránu! Na bránu! Dobrý! Sportem ku zdraví. V našem věku už to je nejlepší ten televizní sport. Postav se, jdeme na roh! Postav! Jo!